Dění a moji milí nové Barbie už jsou tady. Nejsou sice od Mattela, ale i tak jsou to děla. Jedna Barbie, ta se češe, druhá pořád volá, třetí ta se jenom líčí. Holky, a co vaše škola? Ještě, že ten gen má rozum, balamutit se fakt nedá. Známe přece někdy chlapy. Kufr se mi z toho zvedá. Potvor, další je tu. Někde z hlubin fára. Vypadá to, že to bude... Barbie pěkně stará. Vemte rozum do hrsti. Nejlepší jsou české Barbie. Ty vám život pojistí.